Výborně, krásně. Krásně. Podíváme se na další. Tak fofrem, tak. Super. Kousek. Pojď, zaber. Ať tě to tam nezatáhne. Dobrý. Výborně. Jdem dál. Už. Doleva fofrem. To jste měli jet dřív? To vyjde. Skoro. Děláme se na další. To bude nuda. Ještě není vyhráno. Trošku tady převohrá dno. To jsou zvuky. Už tady doleva. Já říkám mladýmu. No. Taky dobrý. No jo, ty to projedeš jak největší masér, tyjo. No. Tak nic, jedem. Žádná katastrofa.